vím, že tam bude slyšet úplný kulový, ale vítejte při čtvrtým díle. Ano, správně. Vítejte při tom. Jak můžete vidět, tak tady je spousta páj, opravdu spousta, tam ta věc se naproti, tam ta kulatá, tak to je takový hongání tam, jo, a celkově, jako, tam jsou takové výtrysky a ty hodně, hodně bolej na záda, by the way, hodně bolej, jo, a jinak, jako, tam jsem ještě nebyl a půjdu se tam jenom podívat, jo, nemám tady GoPro sebou. Jinak jsme tady pod dohledem kamerového systému, jo, a i tu budovu. I pod dohledem kamerového systému, a jak vidíte, tak to je strašně moc páří. Lepší to totiž uvnitř. Báječná sprška, ale bojte jak svině na ty záda. A tam ještě je něco podobného a to je ještě horší. Já jsem po tým byl asi cca tak 10 minut a měl jsem úplně červený záda a opravdu to člověk přistává chlup a i cítit, jako kdybyste na sobě měli 15-kilového člověka a pořád ho měli na záde, jo? Prostě je to strašný, jo? A jak to vyniká? To bych potřeboval mě do doma. Nebudeš blunt. Nebudeš blunt. Lidi, nemám z toho dobrý pocit. Není mě z toho dvakrát dobře, že to mám takhle natažený. Bez obalu, bez ochrany. Chápeme to, že jo. Hlavně chlapi to chápu. Jinak. To je ten vles. Jo, já se přesně ho takhle přesunu, jo, a teďka se vchází do další části. Ze čtyře. Jako, no, musím vám to prostě ukázat. Co chvilka tady ježdí uklízečka s autem. A tam dole jsou schody. Celý plný. Toto nechceš vytápět. To prostě nechceš vytápět. To nejde ani vytopit. Jako palivem myslím. To je šílený. Moje budoucí oběti. Takhle vypadá regulérní šílenství. Čistě regulérní šílenství. Jinak je to vytápěno termální vodou. Čekuj Instagram. Jo, a se z jiného úhlu se vám to vzal. Tady mají bufet a tady mají takovou tu věc, kam se jde na vejt. Tady je jídelna spojená. Ta
paní, kterou vidíte, tahle ta, jo, tak jako, sorry za rozpixelování, ale ta tady celou dobu jezdí a jezdí a jezdí a uklízí, nic jiného, protože jinak to nejde. Jinak to prostě nejde. Tam na vrchu je jídelna a fronta končí tamhle dule. Jo, a je něco kolem půl třetí odpoledne. Barový bazén, jo. Toto je barový bazén. Omlouvám se za rozmrželý materiál, ale je tady mlha kráva, jo. Toto je barový bazén. Jo. Nejhorší, nedá se si tam ani kapku alkoholu, to jsem si nedal. Jo. Barový bazén. Tak tady je ten tobogán, akorát, že tam na vrchu je problém. Protože tam je celkem několik pater a to bylo plný až dolů. Takže se tam nedostal. Jo. Jinak tam jsou koncerty pro starší lidi a to je tam pro děcka, tam tohleto. Jo. Je tam pro starší lidi a no, víte, jak já to myslím, jo. Jinak ne, tam bych nešel ani za hovno, jo. A jinak ten barovej ten, jo, tady mají basovej reprák. Jo. A jdu do bezpečí se zařízením, jinak tady ještě taková píčovina, která jela, ale oni ji vypli, jo. Oni prostě vypli, jo, a jinak taková sračka tam, no. No jak krásný pohled na, no tam je i rozstavěná budova, ale je to nebezpečný s tím telefonem a toto je moje velikost. To je moje velikost. To je moje velikost už. Já to čekám to takhle. Nezakopnout a nespadnout. No, tak to je moje velikost. Tak tady jsou takovýhle krásný otočný kundy. Jo. No, jinak já si to totiž nechávám. Tady si to nechávám. Tak jo, tady jsem. Tak je to, dámy a pánové, vypadá v provozu. Jo. Dokonce i tam ta věc. V provozu. Protože to před chvilkou zaplí. Je to krát menší a tady je taková krásná věcička. Která mění barvy. Jo. A je to fascinující. To bude vidět. Tím takovým stylem by to mohlo být vidět. Je to asi něco, jak za mnou, když streamuju, tak tam ty letky pochopitelné. Jo. Může to mě vypadá akorát, že je to nevodě. A je to takový velmi kompozitivní, nebo jak se tomu říká. No. Jak venkovní teplota je nějaký 2 stupně nad nulou. Jo, pozor, je tam 2 stupně nad nulou. A celkově tady asi takových 20 bazénů. Další obraz a tahle ta místnost jako jediná na sobě nemá žádný kamery. Jo, to je se velice moc, že není ani jedna kamera. Aby mě to bylo slyšet, aby mě tady bylo slyšet, tak sami jako slyšte, jak je tady randál, jo, tady jako překřičet to, je něco šílenýho. A ještě když do toho dětka křičo, tak je hotový. A jsou tady jinak Poláci, jo, a i Slováci, a přesto, všichni, co mě teďka vidějí, to video neuvidí, jo. Takže to je dobrý, ne? Neuvidí o to. Nemají adresu, neví, je to najít, tak je to najít. Jedna po milionu, maximálně. To se ještě nikdy nesetkal. Tady máme dětičku, která nám zjistí, kolik nám zbývá peněz. Jo? Protože to se normálně neplatí. Jo?
mám prostě tam kasa, normálně tuhle pičovinu, jo, píp, hotovo 20, žádný peníze, to se až pak platí. A to je strašná sračka tohle. To jsem nevěděl, až teďka, když jsem to vám to zjistil, jo. Jinak ano, ano, necítím se tady při natáčení komfortně, necítím se, jo. Znám štáby, co jsou, co je to přímo dáný na to. Jestli teďka říkám jako kravinu, tak se omlouvám, jo. A ano, i v bazení se na mě dívali jak na totálního šílence. Ale taky tam byli s telefonama. A já se ten telefon budu muset koupit i obal. Takže to bude další investice navíc. No. Takže donatujte. To se tam teďka říká schválně. Aby se tam mohli psát kraviny. A muset už tu překřikávat ten dub lidi. A já si myslím, že tam perfektně slyšet. Hoď si můžete nasadit sluchátka oči. Já nevím, ale tady všichni dělají, jako kdyby člověka, který takhle mluví na telefon, viděli úplně poprvé. WTF, jako nikdy neviděli nic takového. Nechápu, ale s tím nic nenadělám. Ano, je to v plastu, ale mi to nevadí. Točený pivo, kdo si dá? Polský, polský točený pivo. Takže na zdravíčko všem a zdravím Petra Tatarku, Humbála, Šitora, všechny moje úchvatné donatry a doufám, že se máte skvěle. Na zdravíčko. Chmelomov, božskej top. Ještě krátký pohled z okna. Dokonce i na staveniště. Jo. Ještě tady sníh. Myslím, že to jsou nízký Alpy. A ještě, abyste nepřišli o jednu věc, tak tohleto krásná barvička. Nevím, jaký byl minulý. Toto je jediný bod. Jo. Tohleto je číslo té skřínky. Jo. A tady jsou mají věci. Jo. A zase zpátky. To stačí zabouchnout, jo. Ale tohle to je jediná táto, která tady je. Jo. A udáte. Jo. Bouchnete. No ještě tady jedna ta je tady opodál, jo, abyste věděli. Takže je to zas jinčí princip odemykání. Viděli jste, co jste viděli? Slyšeli jste, co jste slyšeli? Jo. Upřímně řečeno, nejde všechno natočit. Nejde to natočit. Prostě tady toho tolik, že to by bylo tady na dva dny. Jo, bohužel nemám tady kolik času. Vzhledem k natáčení a kvůli relaxaci, víte, těžký život, který mi rád, jako vždycky. Tak doufám, že se vám toto video líbilo. Díky moc všem za zhlédnutí, za lajky, za dislajky a uvidíme se na Twitchi a tam vám o tom ještě řeknu víc, tak jako minule, tak jako předminule a zařadím to do playlistu, aby se to tam lépe hledalo, tak to bude v playlistu. Nevím to, ale uvedu, možná zítra, teda možná v nedělu nebo v pondělí, jedno z toho to bude, jo, ale prostě musím, prostě sledujte Instagram, kdy víte, co já myslím. Zatím se mějte a při další vlázní šauky.